jsme zmiňovali v těch předchozích rozhovorech, pro nás je obrovsky důležité, abychom si udrželi odstup v lize na třetí místo před těmi závěrečnými koli a abychom si udrželi naději na účast v evropských pohárech v příští sezóně. Proto je jasným úkolem bodovat na Spartě. Musíme podat náš maximální výkon, abychom tam dokázali uspět a být hodně odvážní a bych řekl ještě technicky lepší než v těch předchozích zápasech. Říkám, řekne Sparta Praha, tak to je velký útočník, ale asi to není jenom on. Určitě ne, tak jak na podzim byl Wilfried, tak hodně vysoko v tabulce střelců, tak není hra Sparty postavená na jednom hráči, je to na spoustě zkušených osobností, kteří mají za sebou spoustu těžkých utkání. Nevím, i třeba jarního dvojzápasu s Liverpoolem, že Sparta je hlavně o zkušenosti. Vy jste říkal v zimě, když jsme se bavili o tom, jak se ty kádry jednotlivých účtem změnili, že Sparta udělala dobré hráče na jiný způsob hry, tak změnil se oproti podzimu ten způsob hry? Nemyslím si, protože Sparta až tolik zase těch hráčů nevyužívá, nebo takovým způsobem nevyužívá. Místo Wilfrieda hraje Kveuke a s ním se tam střídá Karic Kadlecem, takže to je spíš nahradil zase Sionka. Takže ten hry, styl hry zůstal stejný. Odešel jim Kucka, toho jste pravidelně v minulosti označoval za nejlepšího hráče Sparty? Jednoznačně, to hráč, který měl vyváženou defenzivu, ofenzivu, uměl střelit branku, uměl přihrát na branku, velmi dobrý hráč a právě se dostal do evropských soutěží. Jak se třeba změní, nebo čekáte, že se změní ten projev obou mužstev proti tady tomu domácímu zápasu? Těžko jste se dostali do šancí, Sparta taky moc neměla rozhodovat tu penaltu v závěru. No to netuším, opravdu netuším, každý zápas je jiný a jestli bude podobný, tak asi to nebude moc dobře pro diváka, protože tenkrát to utkání bylo hodně taktický, hodně o soubojích a o dvou, třech šancích. Myslím si, že bude hodně záležet na našem výkonu, pokud budeme v tom zápasu přistoupíme ustrašeně, tak určitě nebude mít takovou kvalitu jako na podzim. Tak určitě já si prostě zrosím a zhořavu už za tu dobu, co tam spolu hrajeme, v tom středu rozumíme a určitě prostě typologicky, jako jak je Hořa, tak jsem skoro stejný jak on a Rosi je spíš ten defenzivnější, ten silovější hráč, ale říkám, vyhovím si jak s Hořou, tak s Rosím a myslím si, že prostě nám to klapé a jsme dobře se hráni spolu. A vnímáš třeba ty osobní, že vám tam chyby už pocítila, ty i Hořa trošku subtilnější hráči, může to v těch soubojích hrát pro takovou roli, tak například proti Spartě? Tak určitě. Určitě, trenér vždycky říká, že prostě třeba mi ta síla chybí nebo to, ale jak Jihořa nebo já, tak jsme jiný typ hráče než Rosi, to jde vidět a my prostě, když hrajeme proti někomu, kdo je silovější v tom středu hřiště než my dva, tak se snažíme prostě technicky to hrát a vyřešit to nějak prostě technicky a nepřipustit si ho v tělo nebo tak, když máme balón a prostě nahradit tu sílu prostě tou technikou a myšlení. No. Jsi říkal, že Hořa moc nebuduje, nebudeš moc ani ty trápí, to taky že? Tak určitě, já už se nějak pamatuju, když jsem dal góla a uvědomu z toho hodně a snažím se podle situace na tom hřišti, když je možnost, nebo to tak zakončit, ale říkám, není to z mé strany úplně optimální a musím na tom pořád neustále pracovat. Teďka jste přece, když jsi teda střílel, zakončoval si tu vlastní pokyn, to já předpokládám. Tak určitě ten rád zdávat a prostě když můžeme, tak zakončit, protože když nebudeme zakončovat, tak nebudu padat branky, ale snažil jsem se s Teplicema teďka střílet, ale někdy se mi prostě stane, že bych to mohl vyřešit líp než tou střelou a prostě dobře vyhodnotit tu situaci a buď vystřelit, anebo to prostě vyslat hráče prostě do větší finálky a golovky. No.